Podolí se již po páté v řadě na smrtnou neděli rozeznělo dívčím zpěvem. Děvčata od 3 do 10 let, ustrojená do krojů, s větví ozdobenou pentlemi, vítala příchod jara. Zvyklé tečka se společně s vynášením mařeny a Marka pojí s příchodem jara jako začátku hospodářského roku. V souladu s tehdejšími představami v tradičním rolnickém prostředí bylo potřebné zabezpečit příchod jara a příznivé podmínky pro získání obživy i rituálními úkony. Dívky s létečkem tak tradičně obcházely domy s přáním zdraví v rodině a prosperity v hospodářství. Je to samozřejmě pradávná tradice, v Podolí se na létečko chodilo od nepaměti, nicméně poslední královničky, jak my tomu v Podolí říkáme, prošly ulicemi Podolí někdy v polovině 70. let. V Podolí byla tradice nošení létečka obnovena v roce 2014 zásluhou Dagmar Vackové, která si jej pamatovala z vyprávění své maminky. Létečko, ozdobená zelená větvička používaná při obchůzkách děvčat, symbolizuje přicházející jaro a probouzející se život. Je to borovicová větvička, na ní jsou krepové růže, vyfouknutá vajíčka, papírové kvítky, no a také fáborky. Po společné písničce a vyfocení se dívenky vydali na obchůzku obce. Rozděleny byly do 5 skupin a dům od domu zpívali naučenou písničku končící formulí Nové létečko neseme, žijte tetičko a strýčko vesele. My máme vždycky před královničkama zkoušky, tam se učíme tady tu starodávnou písničku Stála panenka Maria a připravujeme si tady taková létečka. Podobně jako chlapci na šlahačce byly i dívky odměněny pamlsky či drobným finančním příspěvkem. V Podolí se o uskutečnění obchůzky zasloužil spolek Folklor a kultura, který o zachování původního zvyku nošení létečka pilně usiluje.